Čau lidi, dneska jsem vyrazil směr downtown, protože jsem po třetí v LA a nikdy v životě jsem si to tady pořádně neprošel. Takže se jdu podívat na nějaký zajímavý místa, který jsem si našel na těch internetech a vás dneska beru sebou. První spot, kam jsem se vydal, je Walt Disney Concert Hall. Na internetu to vypadalo skvěle. Mezi patří mají něco jako takový malý parčík, kde si můžete v klidu pod stromy sednout. Ale jinak, když tam procházíte, tak se tam upečete. Doopravdy nedoporučuju tam chodit kolem 12. hodiny, protože cítíte se jako toast stopinkovači. Druhý spot, který jsem se rozhodl navštívit, je hned vedle toho. Je to muzeum, kde mají vstup zdarma, jenom si musíte vyčkat takovou malou frontu. Název muzea vám dám někam sem, protože ho nebudu vyslovovat, víte, jak jsme na tom s angličtinou a pokračuju dál. Bohužel v tom muzeu se logicky nesmí natáčet, takže pokud nesledujete můj Instagram, tak vlastně vám teď nemůžu moc ukázat, co jsem tam viděl. Jako mohl bych, ale upřímně jsem línej na to přidávat ty fotky. Ale jak jsem říkal, vstup tam je zadarmo, stačí si vystát fronta a stojí to za to, takže proč to nenavštívit? Další spot je plus minus 400 metrů od těch dvou věcí, které jsem vám před chvilkou ukazoval. Je to Grand Park, plný takových růžových stoliček s židličkama, který by tady měly být vidět. Doufám, že to tam je vidět. Jsem fakt špatný youtuber, ty vole. Nic, jenom jsem chtěl říct, že to je fakt kousek, mají tady Starbucks a pokud je vedro jako právě dneska, tak se můžete zajít třeba pro kafe, sednout si tady, číst si, nebo si sem donést nějaký sandwich, burger, hot dog, v kterou jsem tady ve stínu sníst, jenom těch židliček, které jsou ve stínu, je tady doopravdy omezený množství, protože na ostatních sedějí maminky s dětmi, který možná v pozadí slyšíte. Takže musíte buď dlouho hledat, nebo přijít brzo, nebo doufat, že se něco brzy uvolní. Ale jinak tady je fajn. Já jsem si byl teď na chvilku číst v parku, protože o tom prostě moje dovolená je. A potom jsem si přes Foursquare našel nějaký místo, kde bych si rád dal oběd. A vlastně mě celkem zajímalo, pokud vy cestujete sami, s partou, s kýmkoliv, a nemyslím jakože s rodičema, který za vás nacházejí ty spoty, věci, restaurace, místa. Přes co hledáte jako místo, kde se najíte, protože já znám jenom Foursquare a jako nikdy mě to nesklamalo, ale znáte to. Možná znáte něco lepšího a mohli byste mě tak předat zajímavou informaci, jak až po cestu do New Yorku hledat ty nejlepší místa najít. Můj Foursquare mě jasně vedl na místo, kde si mám dát nejlepší misku s rýží. Až jsem skončil na marketu, kde je milion restaurací a je mi už teď jasný, že miska s rýží nebude to jediný, to který se dám. Když už se nám povede objednat jídlo, tak nastává taková menší, maličká krize, protože sednout si tady je vážně umění. Mně se to podařilo, ale právě proto jsem netočil, co jsem jedl. Bytí to bylo absolutně výborný, jenomže když proti vám sedí další člověk, tak si nemůžete vytáhnout kameru a začít tam laskat do objektivu. Poslední spot, který jsem se rozhodl navštívit, je jedna budova. Konkrétně tato budova. A protože vyrazit jenom směr downtown by byla hrozná nuda na video, tak jsem se rozhodl, že si splním další ze svých snů. Když už jsem v Kalifornii, když už jsem v Los Angeles, tak si tady zahraju golf. Teď se půjdu tady s mě chvilku rozpinkat na driving range a potom mě čeká 18 jamek. 18 jamek v LA. Původně jsem pro vás chtěl vlogovat nějaký záběry z hřiště, jak to vypadá, jak mi to jde, jak mi to nejde, ale co 10 minut tady jdou flighty za sebou, takže není moc čas a musí se hrát. Prostě v Americe nejste na golfu od toho, abyste vlogovali, ale abyste si zahrali. Mohlo letět to pár metrů dál. Tohle byl sakra dlouhý a náročný den. Neumíte se představit, jak jsem vnitřně šťastný, ale zároveň po tomhle dnu tak moc unavený, že už to nebudu natahovat. Díky za vaši pozornost a vidíme se u dalšího videa. Já jdu spát.